Jsme na nádraží v Qazvinu. Máme za sebou pekelnou cestu taxíkem. Ten chlap nás chtěl zabít podle mě, nebo je otázka času, kdy on někoho zabije. Martin je tamhle za mnou a byl dost podsuchlý nervy, ale myslím, že už je dobrý. Dobrá zpráva je, že se nám podařilo dostat na vlak do Tabrízu. Ten vlak měl byl původně plný, respektive on je asi plný, ale někoho teda po cestě vyhodili a našli. Nejedeme spolu v kupé, což je takovej malej, ale to zvládneme. Takže říkal jsi o tom taxikářovi? O taxikáře jsem říkal, že to bylo hrozný. To bylo nejhorší jízda v životě. To bylo zatím nejhorší, ale přežili jsme a ten člověk určitě zemře nebo někoho zabije brzo. Jsme vylezli v Tabrízu, poprvé jsem byl v lůžkovém voze, poprvé jsem spal ve vlaku, nebylo to tak dobrý, jak Martin slibil. Ale je to super, já jsem spal výborně. Já jsem spal hrozně, já jsem vlastně skoro nespal, ale ušetřili jsme, no nevím, plán byl, že ušetříme tím, že se nás vyspíme, já jsem se nevyspal. Já jsem se vyspal. Takže to není zase tak výhodný, ale... Je to super, když se vyspíte, je to perfektní. Ale jsme tady a bude to určitě skvělý. To hlavní město Azerbajdžánu. Yes. Vylezli do Kandovanu. Hledáme hotel a já jsem strašně unavený. Ale snad to nějak zvládneme. Opět je to tady krásný. Vozový park se ještě trošku zhoršil. A jinak si to prostě užíváme, no. Hledáme hotel. Cave hotel, nebo co? Celé další ubytování. Pospa vypadá nešťastný z toho. Ne, já jsem šťastný, spíš v mojí věskyní. Zatím to prostě bylo naše nejdražší ubytování a přitom je to věskyní. Podle mě to je podvod. Věskyně je ještě tak drahá. Je to opravdu má věskyní. Tohle je opravdu má věskyní. Máme hezký výhled, jsme úplně nahoře. Jo, tady s námi někdo asi bude bydlet. Máme televizi a podle mě tady s námi nikdo nebude bydlet. To se vyplatí. Jdeme chilloutovat, já jsem unaven. Unaven, ale bude to dobrý. Čaj. Tak, kávy? Okay. Okay, okay. Labaniyat. Yes. Labaniyat, naan, breakfast. Thank you. Takže máme pojednáno. Nějakou pekelnou snu. Dali jsme si z tohohle menu. Tady jsme si nakonec nevybrali nic. Nic nevybrali. Nakonec nám musí udělat speciální snídaní. Ze slovíček, který máme v Lonely Planet. To nás docela zachrání. Kterých je tam asi takový tři, jakože máslo, vajíčka a... Vajíčko je důležitý. A teď se jdeme projít ještě, než si půjdeme zaslouženě odpočinout. To znamená zalehnout. V jedných z těch jeskyň nahoře bydlíme. A oni jsou až takhle nahoru. To budou takový primitivní. Ale ajatolák je všude na nás koukne. Jo. Trošku politický image, ale snad dobrý. Thank you.
Kandovan. Kandovan, neboli Kandovan. Krásný byty věcký. Krásná šíša, která tady nejsou, ale my chceme šíšu. Já bych chtěl asi tam k nám. Asi jo.